costante sud Italia, Sicilia, provincia di Palermo, over. No ahoj, jak to, že tady tu neposloucháš? Jak to, že už nepíš? Break, break, break. Tak teď potřebuji o tatínka překlad. Bylo to moc rozsekané a já to nepochopil. Atento Germany, atento Germany. Se vai gotando, sube la Italia. No, tak jako to, do toho už se nebudu plést radši. Mně stačí mých problémů dost. Ve své době jsem asi někoho měl taky dát na říct a ještě ho obětit. Tak, aby byl klid. Takže takhle, no každopádně ona je to nepěknější, ti naši taky tady, oni to teda starší, že a je to tady pořád ještě vohňa, u nás tady byly o nejdáhody, teď jsou zase jakýsi hodky, byly tady vohňostroje a děcka jsou jak zhývený, prostě třeba je to tady pebné a teď ještě jak začali střílet, už u vás střílej, jo, u nás už začali dneska střílet na špačky, tak jo, děcka to mají plezíru a střílali až do večera, člověče, to tady je úplně zasunconálec. Break. Break. Všeobecná výzva na kanál tu Pavel Bratislava Portable Kamzik, kde se v nehu za 98 nehu dá Emil. Pozdějš večer dáme do kupy. 98, 88. Výzva všeobecná výzva na kanál tu Pavel Bratislava Portable Kamzik, kde se v nehu dá 88 nehu dá Emil. Zkusili jen se svolat na tým, na jedničce a v tom dá tam velice obstojně. Já jsem totiž teď jdu na 5-8, víš, na to, co jsem jezdívával dřív, na to, co jsem mám v hlavě, ale jako typově ta sama, no, protože tam ta, co se tady měl originál, ta je tam na půl ještě stále. A doma jezdívám se půlky, no, a tak ta říkal, že to chci na něho zkusit, to bude lepší, no. Tak, nevím sám, no, tady to mám teda o takový 2 metry určitě nižší, jo, sice jsou nad hřebenama v pohodě, ale přece jenom na těch barákoch je toho něco vejde. Já tu vlastně jako z kopce důle trošku, no. No takže uvidíme, no ale tak stejně, já jsem si říkal tak, že bych se to s barákou vůbec hodil pro jistotu a i kvůli bouce, kdyby náhodou to, ať by to klidnější tady, že prostě bych vysílával z Teávy, víš, aspoň přes leto, protože zase jsem si to tady vysvětloval, jsem to tady Vítěvi asi poslouchal, že prostě se tam paní vlastně tlučeme přes tříčku a to je, tady se na to začnou učit, tak ona neslyší na fotbale, ona když si pustí tu televizu, tak jak aby ona slyšela, tak já tam můžu zbláznit a zpátky do té hamovny, abych se stěhoval, protože tam nechce kvůli topení v zimě a to, jak se to mývá, že jo, tady jsou vedle, už mají postavený, už jako mají skolaudovaný, už usidlí, jo, někdy od dubna jako u sebe, no ale, no. No, že tady zase někdo pustil nějaké volné stroje, tak to tady je to dneska samý zvátek. Včera byl ještě to prodloužit, včera byl v Pavlově volné stroj u vody, tam v tomhle kulku patrně nebo něco, ale to byl profesionální, to bylo rachotel a to bylo, tady se rozlíhali a jsou ti rady, jak to přišlo, jak to odpřeli, jako to trvá vlastně ty vody nahoře, jak to tam práská, takže to tady bylo opravdu jen kuverdu, no to jsem si říkal, že to tady přišlo. Tak, mám dlouho relaci, ale potřebuji trošku protáhnout zemní zátor na stanici. Break. Ta malá rada je zkrátka robená, že je nějaké zvořené kolo. A že to kolo je to,
tam naši už vždycky najebalo a prečo preto očesalo zuby z neho. Takže kvôli tomu odchádzali prevodovky. Takže dá sa chodiť aj na odkáda.